je Zpěvy a já vás vítám u druhého videa. Renderforest.com. Dnešní video bude opět tek. Sladké. Film. Kraťasy. Vedro. Matika. Čokoláda. Černá. Ovoce. Krátké. Nebudu přece locíka. Hory. Harry Potter. Trpaslík. Hluchý. Jablko. Ráno. Viktorka Puzoň. Pro dnešní video to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Dajte like nebo komentář. Já se s váma loučím a ahoj!